Starobylé město Zruč nad Sázavou nabízí návštěvníkovi dvojí tvář. Historické jádro obklopuje moderní výstavba průmyslového centra, jehož srdcem je národní podnik Sázavan, specializovaný na výrobu dětské obuvi. Jeho produkce činí více než 7,5 milionů párů obuvi ročně a řadí závod mezi přední světové výrobce v tomto odvětví. Je to výsledek trvalého sledování progresivních tendencí ve výrobním procesu. V dílnách pro vysekávání svršků jsou například zaváděny modernější typy strojů s vyšší produktivitou práce. Tato tendence se projevuje i na jiných úsecích výroby. Nejnovější technologie se uplatňuje při výrobě podešví. Jde o moderní vstřikolisovací automaty, pracující s vysokou přesností a výkonností. Jejich zavedení zabezpečuje výrobu podešví nejrůznějších tvarů a barev. Také výroba opatků byla posílena zavedením automatu pro párovou výrobu. Klasický způsob výroby podešví byl doplněn automatem pro jejich opracování. Prostorné šicí dílny s několika dopravníkovými systémy jsou ukázkovým příkladem moderní organizace práce a optimálního pracovního prostředí. Tohle je dokončovací linka. Připravené polotovary procházejí celou řadou pracovních operací. Od heftování, cvikání, broušení, až polepení spodků a čistění podešví. Na konci linky se už objevuje výrobek téměř v konečné podobě. Také zde byla zvýšena produktivita práce zavedením poloautomatické linky sovětské výroby. Provoz linky ušetří 6 až 8 pracovníků podle druhů vyráběné obuvi.
Tradiční kvalitní práce zaměstnanců národního podniku Sázavan je známá v celé republice a úspěšně proniká i za hranice. Z celkové roční produkce je přes 80% určeno pro tuzemský trh, zbytek je exportován do zahraničí. Největším zahraničním zákazníkem je Sovětský svaz. V modelárně národního podniku Sázavan soustavně vznikají nové modely, jejichž estetická úroveň a barevné řešení udržují krok s požadavky současných trendů v dětském obouvání. Vysoké nároky jsou kladeny na zdravotní nezávadnost obuvi. Ve spolupráci s ortopédy je obuv pro děti konstruována tak, aby udržovala nohu ve správné poloze a poskytovala co největší pohodlí. Zástupci obchodu mohou během roku vybírat z kolekce, která obsahuje na 400 vzorů. Kolekce je ovšem neustále inovována a na nových vzorech se stále více uplatňují měkké a ohebné materiály, které přispívají ke zvýšení flexibility obuvi. Výchovou dorostu se zabývá odborné učiliště, které disponuje vzorně vybavenými učebnami. Pod vedením kvalifikovaných učitelů se zde budoucí odborníci připravují na své povolání. Starší frekventanti učiliště se již podílejí na výrobě ve zvláštních dílnách. Národní podnik Sázavan neustále zlepšuje prostředí svého závodu, a to i v nevýrobní sféře. Dokladem je nově zřízená jídelna s bufetem, která splňuje současné požadavky kulturního prostředí. Pracující národního podniku Sázavan mají za sebou již řadu úspěchů. Každoročně vzbuzují jejich výrobky oprávněný zájem na výstavách a veletrzích a získali svému podniku již řadu ocenění. V roce 1957 byl podniku po zásluze udělen Řád práce.